Ahoj děti, podíváme se na stranu O, prázdný kruh. Proč O? No protože to je opakování a jdeme do cvičení 1. Přečteme zadání, je jednoduché, přečti. Tak přečtu, 0, 1, 2, 3, 4, 5. I na druhém řádku, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Ale pozor, na prvním řádku jsou čísla, která najdeme vytištěná v učebnici. Na druhém řádku jsou čísla, která píšeme, která se učíme psát. No a já bych tě rád upozornil především na číslo 4, kdy to tiskací vypadá malinko jinak, než to, co se učíme psát. Tak prosím, piš to psací a ne to tiskací. Děkuju, ty si dáš určitě záležet.